a my to chceme, tak já nevím. No. Tak remíz do třeba. A my na pecky výhral. A pojedeme, jedeme, pojď, pojď! Dobře, Romane! Pojď tam!
zaber dozadu. Pojď, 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 zaber, pojď, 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 tak, tak, ano, ještě. Výborně, Merniku, výborně. Už nemá, už nemá, už buď, už buď. Ano. Výborně, výborně, borci. Prostředek, Lukáši. Pojď tam díra. Peťo, pojď tady. Pomožní. Ano, ano, pojď, pojď, můžeš. Pojď tam, zavři to na vrys. Ne, ty se zblázil, ne. Bych to neviděl, ty vole. Pičo, bych to neviděl, ty vole. Nevadí, dobře, pojď. No, nebylo saj, pojď, hraj. Dobře, pojďme dál! Peťo, pojď blíž. Peťo, teď odfrkni a pak zase pojď. Pojď blíž! Dobrá.
Váša, Váša, dobře. Pojď mu, Roma. Pusí, pojď. Hraj, hraj, hraj. Háro, pojď pomoct dozadu. Dobře, Peťa. Dobře, ti kazeště. Dolů, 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 ano. Roma, nezajet tam. Dobře, Žaby, ještě. Vali. Ne, ono. Romane, zůstaň tady. Dobře, Peťa, svato. Pojď na běhni si. Pojď, pojď, můžeš. Golman, golman. Ne, Peťo, pojď tady, Peťo. Pojď, zaber. Musím být. Peťo, super, Peťo, super, odpočiň, jo. Zácí. Nabídka, už nabídka. Dobře, dobře, borci. Peťo, dobrý, je to takhle super bonus, bomba. Vali! Ano! Máro, pomozím, Máro, pomozím okay. Dostaň to tam. První. Málo. Dávej to. Ano. Pojď tam na vrt. Škoda. Ty kliku, vole. Kur, vole, mezi nohy, ty pičo. Ano, je, vole, sloupy, vole. Peťo, peď! Áno, poď sa všetko. Peď, Peťo! Neví, neví! Hraj! Hraj, jednoduše. Vole, to je voľný! Áno, áno! Romane, cukni! Okay, probiedni, probiedni, poď! Peťo, nevadí, nevadí, dobře. Martine, cukni, ještě klepá, nemáš hráče. Dobrej, Veča. A pošleš teď. Navrys, navrys. Pojď mu tady blíž. Sám. Ty vole. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Pro sebe, pro sebe, Kubi. Pojď ještě, Maro. Urmi to do autu hraj. Nereš si ho nový. Dělen. Pojďte blíž. Sám, sám, sám. Pojďte blíž. Neboj se, pídu, nežmi na ní. Zára, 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 zára. Tak. Může Peťo výborně, jo? Výborně, Peťo. Nemáte je, Vali, koho máš, do prdele už. Ano, ano, pojď tam najít tam, Peťo, pojď. Dostaň to tam. Martine, klepíš. Ano. Peťo, hraj. Doražo, ano. Fau. Doraž, Peťo. Výborně. Zemáro, pojď, pojď. To byl faul, ale. Kráva. Kráva. Na nohy, pojď. Pojďme. Dobře udělaný, borci, pojď, Žaby, pojďme, dobře, díky, dobrý balón, pojďme. Pojďme, už to nebavíme, hraje. Teď, masívka, tak. Pojď, Peťo, souboj, tak. Masíne, hraje, ale. Pojď, vole. Dobře, borci. Pojď, pojď, hlavu, pojď rád. Hned první bal. Hned padat. Hej! Lajna. Jasný, že out. Máro, dobře. Večo, dobře, pojď, jedeme. Auto byl, hrajem. Nic se neděje. Jo, jeden.
Pojď, pojď nahoru, Peťo. Pojď, vyskoč, šup. Pojď, odražený. Vyskoč. Pojď, Mážo. Vali, kde seš? Dobře, ale Vali tam stojí na ledě, Peťo, to zhráte. Sam! Ano! Pojď tam, pojď tam! Pojdeš! No, připrav to! Romane, doražte 17. Husi! Tak, ano, stačí. Tady máš koukej, kde hraje. Kdo tam, Martin, nebo hráče? Máme, už máme! Dobře. OK, už Peťo, posuň jenom, stůj tady, stůj, neběhej nikam. Lukáši, pojď. Udělej si mu tam díru za beka. Záda, levánka. Pusto. Pusto, ale Lukáši. A pojď. Asi jo. Pojď, dobře rozhodčí. Pojď, byl, pojďme. Teď byl. Koukej na to. Hezký nábyk, Jiřino, ale. Odjde, neboj se, na hudu tam bude. Tam máte díru. Tak, jenom posouvej. Záda. Tak, a pojď spolu. Jdi domů na něj. Čulták. Martine! Přesně na píču, Peťo! Martine, klepí! Peťo, haje! Vidím, jsi mu odskočil, jste dva na jednoho, dáte si to, kurňa! O, ty běžíš k hráči! Pojďme! Sám! Mára Lajna! Sám, vole! Běž! Malý! Dobře, Véčo! Pojď tady na vrcka, musíš? To přijde, pojďme, to přijde, půjdi. Kdyby tě teďka otevřel vůle doprava, tak jsi mu to mohl dát čeho samobránu. Jo, Peťo! Hej, Peťo! Vytočíme od hráče, ne k hráče, jsi to zavřel. Hraj s ním, Máro! Ne. Musíme. Teď to pober! Véna má! Jeden duch, co? Pojď! Berlík, tam kde má být! Pojď, všichni, pojďme! Hráče, Večo, hráče! Ještě jeden tady, hej! Vena! Na těsno tady! Zezadu! Romane, na těsno, jo? Tak si vem, klidně! Pojď tady s Frajda, Matej, to hlíde, jo! Na vrys? Matej, když tam, Matej! Máš ten odřežený, pojď! Baví, hlídej to! Vole, ale... Dobře, Peťa! Ne. Ano. A ty si děláš už prdel, ne? Proč tam předvádíš, ty vole? Ty pičo, co to je za jitrnici, ty vole? Mám mrdě a tady si kukut. Do strany, Máro! Ale rozhodčí, pojďte už pískat rovinu, jo? Ty vole. Ty normální, ty vole. Já bych šel sám? No, už to trošku, vole, zlepší. Já bych šel sám? O, je to pryč, hrajeme, borci, pojďme. Hraj, pojď!
Tomáša. Hop! To nenáme jeden pal, pojď tam sej, ty vole. Ano, pojď tam, pojď tam! Dobře, žaby, dobře, zube, pojďme, ne, ono! Taky nemůže popadnout! A ne na borci, pojďme! Peťo, Peťo, tam dobře, výborně, on to pryč, super! Pojďte, ne, kurva, nejte v gol! Jděte v roči dva! Martine, husi, couvni si trošku, ať máš náběh. Martine, pomůžem. Tak. Pojď, golman. Tak, výborně. Dobrá. O, lepší, lepší, pojďme. Je nervózní ten rozhodčí. Znova to jde, Martine, golman! Ty balón, pojď! Uteč mu! Hned to hraj, hned! Ano! Hraj, dobře, Berglíku! Pojďme útok, pojď se stáhnout malinko, pojď, posouvej tu hru! Peťo, tady máš to před sebou, tady to má Veča. Pojď, chceme hrát. Zůstaň zejdi, zůstaň zejdi. Pojď furt. Máro, blízko, Máro. To tam musíš jít, ano. Ale malý. Ano, výborně, výborně, žába. Cukej, cukej. Je to volný tady. Cukej. Tělem, tělem, jdi do něj. A běhni mu, Peťo, kurva, doběhu. Škoda, to je škoda. Pojď, jenom to vyběhni. Posuň to tam za něj na vrt, pojď. Podrž to! Lukáš, Lukáš! Pojď, Martine, klepíš! Pojďte s tím hrát, Valdo, pojďte s tím hrát! Pojď, jenom to zavři, už nemákám. Dostáhni to! Nemá, dobře, hoši. Už máme, už máme, už to dostup! Nestrát! Tak, pojď, Váša! Váša! Ano! A pojdeš, pojďte, hra, borci, dobře! Dobře, dobře, aspoň něco. Martine, vem hrot ještě znova. Dobře, Duchco, pojďme. Koukej, Jirko. Jelo. To tam nemůže takhle zpracovat. Tak, nabídka, nabídka. Bacha, zejdi. Pojď, Peťo, pojď, Peťo. Bacha, bacha. Musíte jim říct, že tam nechodí. On je zbečka. Já vím, ale tam radši nechodí. Tak se tam nestane. On je blázen, když ne. Petíku, Peťo, Peťo. To tam takhle hledat, tam nechodí. Vašo, to! Teď, Bali, vystartuj! Zase! Zabajuj, zabajuj! Peti, Peťo, opatrně, opatrně. Bacha, bacha, strana, strana! Hraj dopředu, hraj dopředu. Ano, pojď hrát, Peťo, pojď, Peťo, cvaj do něj! Podívej! Pojď, Romane, běž ještě. Hele, koukej, čirat, čirat. Romane, svoje! Dělem do něj jdi. Máro, pomůžem tady, Máro. Dávej. Tělo jenom. Díme to, díme! Neboj se. Pojď, Bíka, pojď tomu pomoct. Tělo, tělo, tělo. Peťo,
Je volnej. Pojď ven, ano, pojď ven. Pojď ven, pojď ven. Hodí do něj. Odejde a ty kušeš. Dostaň to tam. Bacha zejdič, je volnej. Hej, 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 Máro. Máro, pojď. Hej! Ty normální! Ty vole! Hej, hej, ale to je na zabití. Čurák, ty vole. To je na zabití. On mě strčal tělem jenom ze strany, ale to nepadá. Tam je tribuna zábraný, debil. No, debil. On se dostrčil ramenem, podle mě. To bylo nebezpečné. Já vím. Když to je přesně ono, že nepíská píčoviny. No, tak to jsou rozhodčí. No, ale jenom říkám, že on pak za ním běží. To jsou rozhodčí skvělky. Víš, to má právě nechat bude to, pískat hned, víš, věci a... To by tak blízko u lajny. No, to není ne, blízko. Tak to je jako je ten bol. To nesmí ani bejt, vole. To nesmí, ale jako to není metr. Správně 2 metry by to mělo být aspoň. No, no. No to je jedno, jako to nikde není přesně, že jo, ale to nedělal určitě schválně. A teda ho chtěl přerušit tělem jako. Tomu je to mluva určitě. No, už to nemluvá. Vypadalo to blbě, ale. Teda, tam mluví hlavou. No, vypadalo to blbě, ale ono nestrkl jako ze zadu, on šel ze strany do něj. Kdyby to bylo na půlce, tak nic není, viď? Víš, jako na kruhu, tak když přijde, že to je normální souboj. Ale já jsem to zažil v Březně. On skalpoval, on má to zábrdí, pak ho posouvali, tak tam skalpoval, on má tréra. To jsem tam trénoval. Pak? No, já jsem hrál za Ledvice, ten zápas, to bylo s Ledvicema. Já hrál za Ledvice, za Ledvice. Počítaček to bylo. V té době ten klub nehraje. No, no. Ale to bylo taky neštěný, jo. Ale na tom klubě policaj, ten náš to udělal vlpo mezi policaj. Jo, mezi střílečkama. To bylo. Nebo za střílečkou. No, vlevo. To vím, ne? A pak ještě ten náš ho držel takhle v náručí a držel mu tu hlavu, mu to přeškalpalo tady a by bylo mu to asi přes zub nebo kolik. Se jmenoval Pajdla. Taky blondiák, víš taky. Já vím. A taky to bylo nechtěný, takový jako, aby to na půlce, jak se nic nestalo, že jo? Já si pamatuju. To bylo hnus, to bylo hnus. A to ani nechtěl. A to bylo přece mokro. A on přece padnul tady takhle. A dojel k tomu. Já si na to pamatuju. No tak si pamatuje každý, kdo tam byl. A to bylo sice už je to pár let. Tak... Víš, si... No přesně, on trénoval to Březno, ne? Pár. Ne. On bydlí tady stejně. Tak jeden, pojďme borci. Tak pojď, pojď, jeden. Teď, pojď, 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 ano, ty za něj. Dobře, pohraj, hraj, hraj, důraz. Musí. Bacha, bacha, urvi to. Dobře. Teď, pozdě, pojď blíž. Ale ono, borci, pojď, to přijde, duchco, pojďme. Nesam, nesam! Nabídka! Pojďte! No, ne, nevadí. Nic se neděje, hraj. Jeden dál, jeden dál. Nic se neděje, pojď. Baka, baka. Kdo jsi dál? Ne, on tady má akorát modří. Co to má? Pečo, mluvte! Mluvte! Pojď! Hoši! Chcete mluvit? Mluvte, kucí. Pojď, jedeme dál. Pojď, Zube, doraž ho! To je pautu. On teďka bude bát do někoho vletět. Nedal mu kartu asi, to bylo těle, ale bylo to nebezpečný. Ale teď se bude bát do něčeho jiného. Se bude bát i do souboru. To je dřív do těla. Dobře, Véna! Pojď! Pojď tam, pojď tam! Balon pod sebou. Dobře, Žaby, drží ho! Já po třetí za sebou. Přiská, že je třetí fault. Peťo, je to super, jo, hrajeme. Hraje ještě pořád. Zůstaň tam, musí, tam běží. Tělem, tělem. Bacha, ano, a teď nabídka. Bacha za... Ruky, ruky. Dobře tělo, pojď do těla, dobře. Dobře, dobře, ještě furt Lukáši. Tomáš, Tomáš. Tomáš.
Kacíku, nech ho tam. Davy! Je sám! Pojď už, pojď už! Pomož mu! Dobře, Véna! Šup, pojďte, ono! Ano, ano! Jo! Hraj! Ono! Hrejda, hrejda! Dorazpej to, dorazpej to! Rychlejc! Pojď do strany, Romane! Jenom to posun! Husi, pojď dopředu, husi! Čangy, běží, Čangy! Než ať od beka to zbíhej! Ale to není možné, to bude vzdát. Martine, husi! Hraj hud vepředu, hraj vepředu tady. Vepředu hraj! Pojďte si zahrát, Martine, pojďte si balón! Dovol si! Nico! Pomalu! Ano, hej! Kam pomalu, ty do něj vlíteš, vole? Pojď tam dostat, pojď dělat góla, vole, pojď! To přijde, pojďme, borci! Martin.